zabiju. Tě zabiju. To bylo nejlepší. Ty to natáčíš? Natáčíš to. Já tě zabiju. Jsem byl v tolika válkách, že tě zabiju. Ňa. Ale to je ten originální hlas. To jsou ty kuriozity z natáčení. Jak si Vostrčil hrál s mikrofonem. Vítá vás. Jiří Vostrčil. Ty vole, to se hejbe ta čočka. A už přišel náš hlavní herec, hlavní hrdina. Alex, který jako zase zahejbá Klaudii, ten jeden. Je to všechno v cajku. Alexi, už byste se mohl převlíct. To je Oj má pít.